I když některé postavy v Harrym Potterovi zemřely, tak nám má jejich příběh stále co nabídnout. A jinak tomu není ani u těch, kteří jsou stále naživu. Byl Sirius ospravedlněn od vraždy 12 mudlů alespoň po své smrti? Skutečně byl Lord Voldemort poslední hadí jazyk a poslední dědic Salazára z Myozela? A zvládl George někdy přejít smrt svého bratra Freda? Když dokoukáte video až do konce, tak se to všechno dozvíte. Sirius Black. Ještě než se podíváme na to, co všechny u Siriuse zajímá, tak je potřeba uvést na pravou míru to, jak zemřel. Ve filmu na něj Bellatrix poslala kletbu Avada Kedavra, ale podle knižní předlohy ho zasáhla neznámá kletba, která způsobila, že ztratil rovnováhu a propadl závojem. Smrtí Siriuse tak skončil rod Blacků, protože právě on byl posledním mužským potomkem. Jeho létající motorku získal po jeho smrti Hagrid, ale poté, co se rozbila při bitvě 7 potrů, její části postupně pozbíral Ted Tongs. Ten je předal Arturovi Weasleymu, kterému se motorku podařilo opravit a předat ji zpátky Harrymu. To však nebyla jediná věc, kterou Harry zdědil po Siriusovi. Ten mu sice odkázal všechen svůj majetek, ale byla zde hrozba toho, aby ho nezdědil některý z Blacků. V úvahu připadaly Bellatrix jako nejstarší sestřenice, Andromeda Tongsová jako druhá nejstarší sestřenice nebo například Draco Malfoy jako nejstarší mužský potomek rodu Blacků. Všechno se ale naštěstí dostalo do majetku Harryho. Určitě vás zajímá, jak to bylo se Siriusovou pověstí masového vraha. Po událostech v odboru záhad a jeho smrti se Brumbál zasadil na ministerstvu o to, aby byl Sirius posmrtně očištěn od všech obvinění. Siriusi! Bellatrix Lestrangeová. Bellatrix se nikdy nedozvěděla, že její pochybnosti o Snapeovi byly pravdivé. Další informací o ní je jedna rozporuplná událost, o které se dozvídáme v Prokletém dítěti. I když je tato kniha součástí kánonu, tak já většinu informací z ní považuji za nesmysly, a to včetně této. To, že velice obdivovala a byla posedlá Voldemortem, víme. Někdy mezi bitvou na odboru záhad a bitvou o Bradavice se jí narodila dcera Delfíny. Pravděpodobně se tak stalo v posledních 2 měsících před bitvou. Určitě vás zajímá, s kým toto dítě měla. Delfínin otec byl Lord Voldemort. Ano, slyšíte správně. Můžeme jenom spekulovat, jak k tomu Bellatrix Toma Riddla donutila. Lektvar lásky je jedna z možností, ale je pravděpodobné, že by mu Voldemort dokázal odolat. Stejně tak by tomu mohlo být u matoucího kouzla. Je ale nepravděpodobné, že by to Voldemort udělal z vlastní vůle, protože není schopen cítit lásku nebo mít pozitivní vztah k jinému člověku. Těžko ale říct, jestli se sám Voldemort dal považovat za člověka. Určitě mi napište do komentáře, co si o tom, že měl Voldemort dítě z Bellatrix, myslíte. Malfoyovi. Malfoyovi měli štěstí, protože se vyhnuli soudu v Azkabanu. Bylo to především díky tomu, že Narcisa Malfoyová lhala v zapovězeném lese Lordu Voldemortovi a také díky tomu, že Malfoyovi po návratu do hradu od Voldemorta utekli. Jejich pověst však utrpěla a už nikdy se nedočkali prestiže jako před válkou. Co ale přidá prestiž vám je kliknutí na tlačítko odebírat a na zvoneček vedle něj, aby vám neuniklo žádné další video. Lucius se i nadále věnoval sbíráním předmětů souvisejících s černou magií. S Theodorem Nottem, drakovým spolužákem, také vytvořil nový a mnohem schopnější obraceč času, který poté dal drakovi. Nikdy ho však nepoužil, aby se vydal do minulosti za Lordem Voldemortem, což může svědčit o tom, že je radši v době bez něj. Mrtvý. Draco Malfoy. Draco prošel asi jednou z největších proměn. Také unikl Azkabanu a po bitvě se svými rodiči seděl ve velké síni. I Draco se však vykoupil a teď nemyslím jenom to, jak v sídle Malfoyových neřekl, že poznal Harryho. Jedna vymazaná scéna z filmu krásně ukazuje, že už to není ten malý kluk z druhého ročníku, který měl radost, když zemře mudlovský šmejd. Ano, Draco hodil Harrymu jeho hůlku. Tato scéna by určitě udělala Draka ještě oblíbenější postavou. Jedna z nejvýraznějších drakových změn byla, že už neuznával striktní dělení kouzelnického světa na čistokrevné a ostatní. Později si vzal Astorii Greengrassovou, která podobnou, ale méně výraznou proměnou také prošla. Drakovi rodiče tím byli zklamaní, protože čekali, že jejich syn a jeho manželka budou mít jiné názory. Draco a Astorie měli syna Scorpiuse, který už nevyrůstal v přesvědčení, že mudlové a kouzelníci narození mudlům jsou odpad. Astorie zemřela před Scorpiusovým 3. ročníkem v Bradavicích, protože v její rodině byla kletba a nikdo postižený touto kletbou se vyššího věku nedožil. V
Proto také měli dítě docela brzo, aby pak Draco nezůstal sám a měl potomka. Draco ale říkal, že ho nezajímá, kdyby rod Malfoyů vymřel. I když to Draka lákalo, tak nepoužil obraceč času, který mu dal jeho otec, aby se vrátil do minulosti za svou ženou. Bydleli v rodinném domě Malfoyů a Draco se věnoval stejně jako jeho otec sbírání předmětů souvisejících s černou magií, ale nepoužívali a nechávali schované ve skleněných pouzdrech. Také studoval alchemické rukopisy, což nám může naznačit, že peníze pro něj už nebyly největší známka úrovně čaroděje. Smrtijedi. Drtivá většina smrtijedů byla pochytána a poslána do Azkabanu. Asi vás zajímá, co se stalo s jejich znamením zla. To nešlo nijak odstranit, takže jim zůstalo, ale místo červeného nebo černého znaku podobnému tetování se z něj stala jizva, která nešla nijak odstranit. Podle toho tak šli spolehlivě pochytat bývalý smrtijedi. Remus Lupin. Lupin byl zabit pravděpodobně kletbou Avada Kedavra nebo kletbou, kterou vytvořil Antonín Dolohov, protože právě tyto kletby nezanechávají žádné známky na lidském těle. Alespoň tedy navenek v případě Dolohovovy kletby. V zapovězeném lese pak díky kamenu vzkříšení řekl Harrymu, aby se staral o jeho syna Teddyho. Posmrtně pak byl oceněn Merlinovým řádem první třídy a stal se tak prvním vlkodlakem, který toto ocenění dostal. Já bych byl zase rád, kdybyste ocenili tohle video lajkem, aby se dostalo k více lidem. Díky Remusově smrti se také rozšířil jeho životní příběh a ostatní vlkodlaci se tak mohli postupně začlenit do téměř normálního života. Jednou mu lidé řeknou, za co jeho rodiče zemřeli. Jednou to pochopí. Peter Pettigrew. Příběh Červíčka je ve filmu také značně ošizený. V knize totiž při přepadnutí Ronem a Harrym začal škrtit svou stříbrnou rukou právě Harryho. Ten mu ale připomněl, že mu dluží život, protože ho zachránil v chroptící chýši. Petr na chvíli povolil a jeho ruka, kterou mu vyčaroval Voldemort, ho začala škrtit. I přes pokusy Harryho a Rona však nepovolila a Petr nakonec zemřel. Ukázalo se tak, že se moudrý klobouk nemýlil ani v tomto případě. Nevíme, co se stalo s jeho tělem po smrti, ale protože ho většina kouzelníků neměla ráda, tak se důstojného pohřbu pravděpodobně nedočkal. George Weasley. George se nikdy nesmířil s Fredovou smrtí. Později se oženil s Angelinou Johnsonovou, bývalou kapitánkou nebelvírského fanfrpálového týmu a Fredovou partnerkou na vánočním plese. Své první dítě pojmenovali Fred po jeho zesnulém strýci a jejich druhá dcera se jmenovala Roxanne. George pokračoval ve vedení kratochvilných kouzelnických kejklí sám, ale o dva roky později se k němu připojil jeho bratr Ron, který byl původně bystrozorem. Spolu pak z tohoto obchodu udělali opravdový fenomén a měli z něj nemalé peníze. Podle Rowlingové však už George nikdy nedokázal vykouzlit patrona kvůli ztrátě svého bratra. Jak se cítíš? Jak nočník. Cože? Arthur a Molly Weasleyovi. O těchto dvou rodičích toho moc nevíme, ale stali se prarodiči pro řadu dětí. Arthur pravděpodobně spolupracoval na proměně ministerstva kouzel s Kingsley Pastorkem a také se stále věnoval mudlům. U Molly nevíme, jestli zůstávala i nadále doma nebo začala chodit do nějaké práce. Stejně neznámý je nám i osud Doupěte. Bill Weasley a Fleur Delacourová. Bill měl s Fleur tři děti, Victorie, Dominiku a Louise. Jméno Victorie je v překladu z francouzštiny vítězství a dcera Weasleyových ho dostala, protože se narodila na výročí Bradavické bitvy. Fleur dostala po válce ocenění od francouzského a britského ministerstva magie za její pomoc při porážce Voldemorta. Bill v roce 2013 stále pracoval pod Gringotovými jako odeklínač, ale vrátil se zpět do Egypta. V roce 2014 pak také navštívil mistrovství světa ve fanfrpálu. Ještě než se podíváme na Billovi dva mladší bratry, tak můžete znovu napsat do komentáře Myslánka, pokud chcete, aby se v této sérii Magická Myslánka objevil i další díl o osudu postav z Harryho Pottera. Tentokrát bychom se mohli zaměřit třeba na Dursleyovi nebo na bradavické učitele. Charlie Weasley. Charlie si ani po válce nikoho nevzal a ani neměl žádné děti. Draci a jejich studování ho totiž zajímalo víc než romantické vztahy. Měl však nespočet synovců a neteří díky svým bratrům a sestře. V roce 2014 se také účastnil mistrovství světa ve fanfrpálu, kde si faktu, že je sám, samozřejmě všimla Rita Holoubková, která se zajímala, jestli je důvodem celibát. Percy Weasley. Percy se na rozdíl od Charlieho po válce oženil, a to s Audrey, se kterou měl dcery Molly a Lucy. Starší z nich měla samozřejmě jméno podle Molly Weasleyové.
Ještě před svatbou změnil svou pozici na ministerstvu, kde se stal vedoucím odboru pro kouzelnickou přepravu. Také se v roce 2014 podíval na mistrovství světa ve Fanfrpálu, kde si všemi milovaná Rita nemohla odpustit narážku na to, že od bitvy o Bradavice znatelně zestárl a začaly mu vypadávat vlasy. Všechno to vaše falešné strašení, vy víte, kým nás neoklamalo. Věděli jsme, čemu vaše lži slouží.